Ahoj děti, pokračujeme na stránce nadepsané plný červený čtverec i hned prvním cvičením. Jaké pak je tady zadání? Společně přečteme. Čti, utvoř otázky a odpovědi, napiš a počítej. Tak první úlohu uděláme společně a druhou si vypracujete samostatně. Tak jdeme na to čtení. Milá Ila má jednu modrou knihu a tři je, hnědé knihy. Teď tu otázku, kolik knih má milá Ila. Jdeme psát a počítat. Nejdříve znázornění. Tak, první kniha, ta modrá, tu znázorním jedním prázdným kolečkem, a ty tři knihy, které mají jinou barvu, tak znázorním taky kolečky, ale plnými. Tak, jedno prázdné a Tři plná kolečka, jaký k tomu se stavíme? Příklad. 1 a píšu znaménko plus. Tři jsou, píšu znaménko, rovná se čtyři. Tak. Jaká byla ta otázka, kolik má ta Ila knih dohromady? Takže odpovídám, Ila má dohromady čtyři knihy. Tak to byla první úloha, no a ta druhá, tak ta už čeká na vás. Tak prosím, přerušte video a vyřešte druhou slovní úlohu. Máme hotovo, podíváme se na řešení. Tak, tu první jsme vyřešili úplně stejně a tady jste nejdříve přečetli. Malá míla má čtyři červené pastelky a jednu zelenou. Kolik má míla? Pastelek byla otázka, nebo něco podobného, nějaká podobná. Čtyři červené, znázorníme prázdnými kolečky, čtyřmi, jednu zelenou, Jedním plným kolečkem, příklad 4 a 1, rovná se 5. Tady je důkaz 1, 2, 3, 4, 5. Takže míla má 5 pastelek. Taky jste to tak vyřešili. Skvělý? Takže vám gratuluju k řešení vašich slovních úloh.